Ahoj všichni, zdravím vás u dnešního videa. V tom se podíváme na takovou malou vychytávku, kterou si můžete pořídit ke své hamace. Je to deka pod hamaku, která slouží k tomu, abyste se mohli venku pohodlně vyspat i v takovém počasí, jako je třeba dneska. Jdeme na to. Je mi jasný, že spousta z vás si určitě myslí, že přespávat venku v hamace v takovémhle počasí, když už máme napadlej sníh, máme teploty kolem 0, -2 a tak dál, je poměrně zbytečnost. Nicméně věřte mi, že spousta lidí má rádo právě spaní v hamace, jelikož je pohodlný, je pro ně mnohem lepší než spaní na zemi, ze kterého je třeba bolejí kyčle, ramena, záda, cokoliv. A právě i v hamace se můžete díky takovému vybavení, jako je například ta deka pod hamaku, vyspat úplně v pohodě. My si teďka ukážeme, řekneme si k ní nějaký základní informace a samozřejmě se i podíváme, jak se přesně přidělává na tu hamaku, abyste si dokázali představit, jak to vlastně všechno může vypadat. Takhle, jak ji vidíte složenou před sebou, tak má 30 x 20 cm a má nějakých 1,5 kg, což je poměrně slušný. V okamžiku, kdy ji rozděláte, tak má 213 cm na dílku a 147 cm na šířku. To znamená, že opravdu dokáže úplně krásně být pod tou hamakou a krásně nás také izolovat. Díky použitým materiálům, který si za chvíličku ukážeme a zmíníme, je právě účel tyhle hamaky nebo tyhle deky pod hamaku úplně skvělý, jelikož vy máte samozřejmě problém, když spíte v té hamace, ležíte tam, tak od spoda vám jde do vás zima. To znamená, v okamžiku, kdy je tam například sníh, je promrzlá zem nebo fouká, tak zkrátka ztrácíte ten teplotní nebo ten klimatický komfort díky tomu aspektu. Taková deka to samozřejmě dokáže všechno vyřešit. A to především pomocí materiálu. Kdybychom se na to podívali, můžeme si ji asi pomaličku rozdělat. Samozřejmě ten kompresní obal je součástí dodávky, což je paráda. Je to standardní kompresní obal, jaký bychom našli například na spacákách. Snookpack má to krásně vymyšlený. Jako hlavní materiál, který je vlastně na povrchu, máme materiál, který se říká Microdiamond. Už se těším, až to tam budu vracet. Ten Microdiamond má takovou krásnou kosočtvercovou strukturu, díky tomu se neprotrhne, je to ripstopová úprava, zároveň dokáže odolat vůči vlhkosti i vůči větru, což je super a také je opravdu pevný. Takže když vám to bude někde nějakým způsobem vyset pod tou hamakou, se nemusíte bát, že by se to roztrhlo. Nicméně, co je hrozně důležitý, co si ukážeme za chviličku, aby ta hamaka byla vždycky správně vypnutá, abyste se nedotýkali vlastně tohle s tou dekou země, což je opravdu důležitý. Jako izolační materiál tady použil Snookpack Travel Soft. Krásný umělý vlákna, který nám hřejou, když jsou navlhlí, zároveň mají dlouhou životnost a jsou krásně zbalitelní, díky čemuž to narvete i takového kompresního obalu, jako se vám tady ukazoval. Vnitřní materiál je tzv. Pertex antibakteriál. Je to materiál, který je příjemný na pokožku a zároveň zabraňuje množení bakterií a podobných věcí, takže se nemusíte bát, že by to nějakým způsobem drželo pachy. Opravdu to funguje krásně. Tak, pojďme si tu deku celou rozbalit a ukážeme si, jak je zhruba velká, aby si to dokázali představit a samozřejmě si ukážeme, jakým způsobem se dá právě připnout pod tu hamaku. Jdeme na to. Tak, tu deku jsme si vyndali ven a já vám teďka ukážu, jakým způsobem se to dá přidělat právě na tu hamaku, aby nám to sloužilo tak, jak jsem říkal před chviličkou. K tomu budeme používat celkem 4 sady, respektive 3 sady bungee cordu na každé straně. Máme tady 2 podélný, které jsou opravdu dlouhý, ty slouží k tomu, aby se přidělali za strom, ty nám vlastně tvoří takové linky, na kterých to drží, co se týče té výšky, to si za chviličku ukážeme. A pak tady máme další 2, vlastně na přední i na zadní straně, a ty potom slouží k zafixování toho, kde má být předek a kde má být zadek. Viděl jsem, že to někdo používá tak, že obě 2 váže ke stromu, nicméně v tomto případě mi to přijde jako nesmysl, jsou to bungee cordy, ale zas tak dlouhý nejsou. V ideálním případě bychom měli ty postranní, to znamená tyhle ty dlouhý, přivázat ke stromu a vlastně si tak nastavit takovou linku, po který se to bude hejbat. Uprostřed bychom potom našli takovýhle brzdy, tam to můžeme udělat úplně jednoduše a slouží k tomu, abyste si vlastně mohli redukovat to, jak moc to bude držet vlastně u té hamaky jako takový, ale jak jsem říkal, to si za chvíličku taky ukážeme. Takže co je pro nás důležitý? Musíme si přidělat tyhle dlouhý vlastně ke stromu, tak si nastavit tu linku a potom zafixovat tyhle střední. Osobně to dělám tak, že na nich udělám uzel a zaháknu je vlastně za tu karabinu, nebo se snažím je zaháknout za tu karabinu, na který vlastně ta hamaka drží. Nikdy mi to nesklamalo, samozřejmě někomu se to nemusí líbit a může to chtít dělat nějakým způsobem, třeba že to přetáhne přes ní, ale tohle je za mě takový dobrý způsob, který mi vždycky fungoval. Pojďme na to.
Tak v tuhle chvíli jsme si to vlastně zafixovali na ten strom a jak je vidět, ta deka pod hamakou už nám visí. Nicméně to samozřejmě není úplně ideální a my potřebujeme, aby byla co nejlépe přímo u té hamaky vlastně ze spodu, aby co nejlépe izolovala. Jak jsem říkal na začátku, myslete na to, aby když si sednete do té hamaky, aby nebyla moc nad zemí, abyste si vlastně nešoupali tu deku po ten spodek. Za prvý ztrácíte loft, takže ztrácíte izolaci, a za druhý si to můžete prošoupat, což určitě není nic příjemného. Tak, teď si tady musíme nastavit vlastně začátek a konec hamaky. Jak jsem říkal, k tomu poslouží tyhle ty postraní, to znamená opět bez problému je můžeme zaháknout za tu karabinu. Na jedné straně, samý na druhé straně. Tak a teď je už vidět, když tu hamaku dáme dovnitř, tak nám vlastně ta deka jí tak nějak obepíná, tak nám ji zkrátka schovává. V tuhletu chvíli já si můžu vzít tady tu brzdu, trošku zatáhnout, tím si vlastně stáhnu strany té deky k sobě a v tuhletu chvíli už mám spaní takřka připravený. Teď už mi zbývá jenom si sundat boty, vlízt si dovnitř, použít například deku Kilt, kterou vám taky ukážu na tady nahoře v íčku. To je vlastně deka, která se dává dovnitř hamaky, ne pod ní. Nebo můžete samozřejmě použít i Cocoon, který máte taky nahoře v íčku, podívejte se na něj, je to takový spací systém. Takže tohle za mě je úplně ideální varianta, jakým způsobem si můžete vlastně zvýšit ten teplotní komfort hamaky. Co je taky super, díky tomu, že to je celý elastický, tak to úplně krásně drží. Takže já úplně bez problému si můžu sednout dovnitř, tak, natáhnout se, upravit se to celý tak, jak budu potřebovat. A jak je vidět, tak ta deka mě úplně krásně obepíná, což je samozřejmě hrozně důležitý. Tak co na to říkáte? Za mě je Under Hammock Blanket od společnosti Snookpack, což je vlastně název tohle z toho produktu, úplně skvělou volbou, pokud chcete přespávat venku v hamace a nechcete se moc zabírat tím, že by vám mohla být zima. Samozřejmě se to dá i nakombinovat s dalšíma produktama, které najdete dole v popisku tohle z toho videa. Samozřejmě najdete i v íčku, jak jsem říkal, průběžně v tom videu. A pokud by vás zajímalo, co je tohle za hamaku, jakým způsobem se opíná na strom, nahoře v íčku máte další video, kde vlastně vám to ukazuju a popisuju, co a jak správně udělat, abyste nic nezanedbali. Díky moc za pozornost, to byl kanál Top Army Shopu a produkt, který se jmenuje Under Hammock Blanket od společnosti Snookpack. Někdy příště se na vás budu těšit, ale než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale také odebírat, na to máte tlačítko tady a tady už máte další video, takže běžte třeba tímhle tím směrem a dozvíte se něco dalšího. Mějte se krásně, díky moc za pozornost a někdy příště se na vás budu těšit. Ahoj!